Dobrý den, toto je jedno z videí, který slouží jako motivace před studiem lineární algebry. Vítejte v mém home officeu a vidíte kostru draka, kterou potrhal vítr. A my se na tu kostru draka budeme dívat jako na nějakou konstrukci a budeme sledovat odezvu silového působení na výchylku třeba pro tuhle část. Tohle tam můžeme považovat, že je nějaký nosník. A aby jsme nemuseli ten nosník uvažovat jako celek, tak nám bude stačit si z toho nosníku vybrat pár nějakých uzlových bodů. Třeba jeden, druhý, třetí, čtvrtý a tam někde dál pátý. V každém z těch uzlových bodů ten nosník se může nějakým způsobem vychýlit, když působím na tu konstrukci silou. V každém z těch bodů se může vychýlit do třech nezávislých směrů, to znamená, že máme celkem 3x5, 15 veličin, které nás zajímají, které musíme hlídat. Ty je rozumné si uspořádat do 15 rozměrného vektoru. Dál v každém z tom bodě může působit nějaká síla, čili máme celkem 5 bodů, kde by mohla působit nějaká síla. A ta síla má 3 komponenty ve směru 3 nezávislých os. To znamená zase celkem 15 veličin. A když některým z těch uzlových bodů působí síla, tak to způsobí výchylku nejenom přímo v tom bodě, ale díky tomu materiálu se to projeví i v těch ostatních uzlových bodech. Takže obecně máme nějaký podnět a na ten podnět existuje odezva. Ten podnět, to je třeba působení síly, odezva je deformace. Působení síly, to je 15 veličin, deformace taky 15 veličin. Mezi každou komponentou každé síly a každou komponentou každé deformace, čili mezi každou z těch 15 veličin odsud a odsud, existuje nějaký funkční vztah. To znamená, že my tady máme dohromady 15 na druhou funkci. Pokud studujeme malé výchylky, tak můžeme ke každému z těch 15 na druhou funkcí napsat lineární aproximaci. Ta lineární aproximace, když by se napsala v bodě 0, tak to znamená, že tady ten člen, který charakterizuje změnu, bude x minus 0, to znamená, že se redukuje na x. A dál bez podnětu není odezva, to znamená, že ta funkční hodnota v nule je nulová. To znamená, že ta lineární aproximace se redukuje na přímou úměrnost. To znamená, že dohromady tady máme 15 na druhou přímých úměrností. Mezi libovolnou komponentou výchylky a libovolnou komponentou působících sil. Celková deformace v každém bodě bude potom součet od všech těch příspěvků, čili tady máme 15 rovnic a každá z těch rovnic má na pravé straně součet 15 komponent. To by bylo určitě neudržitelné studovat klasickýma středoškolskýma metodama a proto potřebujeme nějaký úspornější zápis. A ten úspornější zápis je právě ten, že ty výchylky chápeme jako vektory, sloupcové vektory, ty síly taky jako sloupcové vektory a tady tohle z toho FIJ bude matice, která má v tomto případě 15 řádků, 15 sloupců a přesně to odpovídá tady tomuto vztahu.